My všichni máme své oblíbené lidi. Blízké, přátelé, rodinu. A také své oblíbené věci. Zamilované město, oblíbené pití a oblíbenou značku auta. Nebo starou televizi, kterou nedokážem vyhodit. Oblíbené letadlo, oblíbená místa, oblíbenou budovu, milovaného človíčka, naše dítě. A když máme to štěstí, také firmu, již výrobek si koupíme a víme. Věci od nich se nerozbíjejí. Fungují léta. Vzpomínám si na svůj první počítač. Před léty. Od Fujitsu. Do dneška funguje. Do dneška ho mám. Dlouhá léta žiju spokojeně. O nic se nestarám. A počítače od Fujitsu jen pracují a pracují. A já už brzy koupím nového člena rodiny. V životě jsou totiž důležitější věci. Právě ta rodina. Ta moje, ta vaše.